Hraj to sám na sebe, brácho. Hej. Aha. Kladeš si otázku, proč dement jako já dělá rap, píše text, vydává, nahrává. Co mi to stojí, když píču umím? Proč se tak snažím dělat to, co ostatní? Pamatuj si, vole, já nejsem jak ty, ten tuctovej, každý někým, ten jedinej s vizí a cílem dotknout se vrcholu, mít v prdeli kritiky a posrat ti hlavu. Víš, kolik ještě bude těch kroků, ještě tolik hoven z mojí huby, který řeknu, ale za pár let povíme si face to face, kdo byl odhodlaný jak do přidrbaný pes. Víš, kolik ještě bude těch kroků, ještě tolik hoven z mojí huby, který řeknu, ale za pár let povíme si face to face, kdo byl odhodlaný jak do přidrbaný pes. Přemýšlej nad tím, kam to tak dotáhneš, tak třeba za 5 let, jestli budeš chytřejší, nebo si mazat kolem huby met, jestli budeš tím, kým chceš být, nebo pořád tím poskokem, jestli zasáhneš si do života, budeš žít pokrokem, nebo budeš spolíhat na svoji mámu a číst knihu ze života štěněte. Pro lidi jako jsme my je normální posunout se s okolím, zlepšit si kvalitu, zlepšit si kvantitu, pilovat liriku. Postupem času to dokážem, musíš jen věřit, že tvůj sen se jednou splní, že všechno, co jsi udělal, stálo za to úsilí, neskutečně vynaložený, za ten důvod, proč sral si na ty svý nejbližší. Víš, kolik ještě bude těch kroků, ještě tolik hoven z mojí huby, který řeknu, ale za pár let povíme si